to přes. Já se poseru, ty vole. Kam jdeš? Já chci, ty vole. Láďo! To ne, to je 14, vole, 12. Tady máš chytky. Láďo, namaž to, ty vole. Namaž to. Já to namazu. Ale až to vymaže vám. Tam podám. Jemu. Tak mi dělá obyčárný země. Jsem na to. Pojď, vole, ať se mě to naboucháme. No namaž to, Láďo. Dělej, ty vole. Nemůžu dělat. Když jsem upravil. Musím je pepínovat. Ale Láďo, půjde to přes, jo, takže ten kraj zase bude tak dál, jo. Do těch 15. No. A dost. Ty vole, dělej, máš, ty vole. Já ti říkám, vole, ten teploměr, vole. Ne, Láďo. Pojď, prosím. Kam? Nahoru. Počkej, s kým to bude dělat, to s tebou, jo. Já to. Tak co teda? Zkus, vole. Láďo, dělej. A jdu dolů, vole. A my? A už tě, vole, bam. Trefím, vole, to okno a nebo... Láďo, dělej se na okno. Na kraj to dávej, ty vole. Mě to baví, tohle. Co on dělá? Kam to dáváš, ty vole? Do preso strkám. A dál, jo, dál od kraje, Láďo. To je fachman, pane. Stačíš, Láďo, 6 tě, klobouk. Hele. Ty bude dělat, Láďo, palivec, jo. Podej to sem, ne? Láďo, podej to. Podej Ty vole, podej sem tam ten, ty vole, dělej. Tam to nemusíš dělat si. Len si pil, ty vole. Láďo si nachlasla. Nalep to tam, vole, a hotovo. Ty bude lepší. Do čo? No? Láďo, No. to budu dělat ty kopce, dělej jenom 2. Ale na tyhle ty dlouhý jste chtěli 3. Ale hovno, jako 6. Ne 9, ty vole, tady není nic, ty vole. Ty krávo, co já s tím mám dělat? Ještě to jde přes.
Láďo, přines vrtačku. Jo,